Dneska bych vám ráda představila hned dvě knížky. První z nich jsem dočetla v den, kdy nakladatelství Joly slavilo své čtvrté narozeniny. A tu druhou tu jsem četla v podstatě téměř přesně týden před ní. Vybrala jsem si tyto dvě, protože jsou si trochu podobné. Mají cosi společného. A tou společnou věcí je taková velmi zvláštní hlavní hrdinka, která svým poměrně ironickým způsobem popisuje nastalou situaci. Zatímco v případě knihy Magonie tato hrdinka trpí chorobou, která jí zabraňuje normálně dýchat, ta dívka se velmi často dusí. A hrdinka této knihy Uvnitř mé hlavy trpí psychickými obtížemi. Nabízí velmi zajímavý pohled do nitra člověka, který trpí schizofrenií. Není to jenom o něm, je to o jeho rodině, přátelích a všech lidech kolem. Hlavní hrdinkou tohoto příběhu je Alex, která chodí na střední školu. Musela ji teda změnit, protože v té minulé něco spáchala pod vlivem své choroby. Alex si nemůže být jistá vůbec ničím, takže všechny věci, na které narazí, si vyfotí, aby si byla jistá, že opravdu existují. Tenhle příběh mě opravdu dostal. Alex je i přes svou chorobu velmi sympatická hrdinka. Tahle ta knížka nám relativně normálním poskytuje aspoň jakýsi náhled do světa psychicky nemocného člověka. Když už nic jiného, tak si můžeme říct, že vždycky může být hůř. Alex ale svoji situaci nevzdává. Navíc na nové škole pozná kamaráda, o kterém vlastně neví, jestli je skutečný, ale tento člověk jí velmi pomůže. A každý, kdo prožívá něco podobného, by měl mít takového kamaráda, jakým je Miles. Ať už je skutečný nebo ne. Knížka Magonie se řadí do Young Adult Fantasy. Svět mě ze začátku překvapil, protože jsou to vlastně současné Spojené státy. Se vším všudy, včetně mobilů, internetu, Wikipedie a všech těch věcí, co lidi na střední škole dneska používají. Aza a Jason jsou v podstatě geekové. Trochu málo uvěřitelná je situace, že se dlouholetý kamarád do své nejlepší kamarádky z ničeho nic zamiluje. Nicméně tento první láskyplný vztah dává tomu příběhu takový náboj. Když se Aza dostane do, řekněme, toho jiného světa, nad mraky, on prostě nevěří, že je po smrti, nevěří, že je na dobro ztracená. A využije všechny svoje geekovské postupy a kamarádičky. A jsou tam části v té knize, kdy sledujeme příběh z jeho pohledu. Většinu doby je ale hlavní vypravěčkou právě Aza, která prožívá naprosto neuvěřitelné dobrodružství. Kniha Magonie mě dostala tím, s jakou rychlostí se mění emoce, které jsem při jejím čtení prožívala. Jednu chvíli Aza všechno ironicky komentuje, což mě neskutečně bavilo. A v následující chvíli jsem se utápila v slzách. Štvaly mě ale chvíle, kdy Aza dělá chyby, a to jenom proto, že jí nikdo není ochotný nic říct o tom, co se od ní očekává, co má vlastně dělat. Vždyť by stačilo jenom říct, prosím, pojď, tady si sedneme, já ti to vysvětlím, všechno bude v pořádku. Ne, Aza prostě musí páchat ony začátečnické chyby z nevědomosti. Z těchto dvou knížek se mi víc líbila Uvnitř mé hlavy. Ale ani Magonii nezatracuju, protože ty příběhy jsou oba svým způsobem krásné, jsou oddechové, v tomhle se poučíte o trochu víc. Obě knížky jsou velmi čtivě napsané, u obou jsem prožívala onen pocit, že se nemůžu odtrhnout, musím číst dál. A obě jsem přečetla za 2 dny, takže vám je prostě musím doporučit. Ano, mají své mouchy, ale je to young adult. Každá z nich bude mít své mouchy, zejména pro člověka o pár let staršího. No, prostě jim dejte aspoň šanci, protože mně se prostě líbily moc. Jo? Rozumíme si? Tak jo. Ahoj, příští videa.